Ta, pardon. Pěkné pohyby. Co je to, tanec při vědecké činnosti? Ne, to je spíš jako Wu-Tang s pohybem pata špička. Ano, tak co jsem udělala? Ten může být vrahem. Povíš mi, nebo mám hádat? Není to ani zvíře, ani rostlina. Vlastně to někdo nacpal oběti do krku, tak to bude důležitý. Ty výstupky nejsou Braillovo písmo. Ahoj, Stello. Mám pro tebe informaci o tom drátu z hledáčku, pochází z piana. Struna z klavíru? To je divné. Pomocí mikroskopu se mi podařilo určit, že drát má průměr 1,2 mm, je typický pro vyšší tóny. Z kontaktních bodů, kde bylo poškozeno pokovení a průměrně používaného pnutí 30 kg, vím i o jaký tón jde. Ty jsi to zjistila? Jo, je to A. A? Můžeš určit i druh klavíru. No a proč by ne? Konkrétně tato struna je pocínovaná síranem cínatým. To je běžné u drahých evropských klavírů. Síran chrání tembr tónu. Takže je to buď klavír Christofory nebo Richtendorf. No. Skvělá práce, díky, Kendall. Jo. Richtendorf. Mhm. Ona dostane strunu a já hrbolatou bronzovou destičku. Skvělý. Ahoj, Stello, mám pro tebe jednu novou informaci o tom drátu. Taky, jo. Fajn, Stello. Mám pro tebe informaci o té kovové destičce. Tak jo. Je to část hrací skřínky, nebo vlastně vnitřek té hrací skřínky. Udělal jsem její repliku. Když otáčíš klikou, plíšky se otírají o výstupky na destičce a tím vzniká tón. Aha. Takže vrah nacpal mrtvému do hrdla kus hrací skřínky. Co to vlastně hraje? Jednu z raných Mozartových skladeb. Menuet pro trio, který napsal v roce 1761, když mu bylo 5. Je to divný výběr skladby pro hrací skřínku, tak jsem si dal práci, abych pomocí místních specialistů našel majitele. Byla to zakázka pro Novu Kentovou. Našel jsi jméno? Skvělý. Adame, výborně, gratuluji. Co je? Páni. Dík. Takže, co ty na to? Pana přece nemůže nahradit skutečnou ženu. No, já nevím, Linz. Vem si to, co chlap třeba ušetří jenom za večeře. Pana? Chápu, kdyby mě někdo nechal kvůli jiné ženě, ale kus umělé hmoty? Co je na ní, co mě chybí? Promiňte, mé ženě. Má problém. Odpovím ti na to, Monroeva. Užije si. To nejsou kotníky těhotné ženy. To je ona. Určitě? Jo. V kterém jste měsíci? V 9. Vypadáte skvěle. Když byla má sestřenice v 9. měsíci, tak jí otékaly nohy. Nemohla nosit lodičky. Řekli vám, co to bude? Chceme být s manželem překvapení. Gratuluji vám. Dvojčata. Jdeme. Dobře. Co nechtěla Tara Shenfieldová světu ukázat? Samci a samice mrožů se mohou zdát líní, ale jejich zvyky při páření jsou tak... Takže mroží. To je sranda. Tohle nejsou mroží. Sidé, nezdržuju tě. Ne, můj mozek jen potřebuje trochu kyslíku. Asi víc než kyslík. Aha, na té neznámé studentce jsem našel velmi zajímavé stopy. Najdem jeho avatara. Než tam vstoupíš, musíš si vytvořit avatara, jo? Vidíš, tady, dvakrát klikni na tu šablonu. Jo. Teď muž nebo žena. To je fantazie, můžeš být cokoliv. Jen ti ukazuju možnosti. Tak jo. Já osobně bych si vybral padoucha, ale víš, to je dobrý. Co bude dál? Šéfe, jestli chceš do jiného světa jako nudný panák, tak tě zavrhnou. Hned to bude tak. Sleduj to. Vlasy.
vylepšená figura a hos, dobře, a je to. Můžeš vyrazit do světa. Máme něco podobného. Kde jste to vzali? U Jenny Donovanové. Znáte ji? Měla bych? Myslíme, že zapisujete lidi, co si objednají zvláštní šperk. Ne, prsteny kanji nejsou nic zvláštního, i když se teď dobře prodávají. Neodpověděla jste nám. Znáte Donovanovou? Našli jsme váš šperk s kanji stejným, jako má vaše tetování na zádech. A zrzavý vlas, váš vlas, zachycený v rozbitém prstenu. Máte stejné vlas? Já ji neznám. Já bych se té kočky zbavil. Vybuchující doutník, hmyz v kusu ledu, svědivý prášek. Co je to pro boha zaklad? Ne. Lorenz Gelaktr. To je smějící selery. Smějící selery? To si děláš randu. Máš vůbec tušení, jak mi tenhle pitomec pitomej surově pokazil celé dětství? Já s tebou velmi cítím. Nevysvětlíte mi to? Jako dítě jsem zbožňoval komiksy. Jo. A tenhle chlap měl na zadní straně komiksů stránkové inzeráty a prodával věci jako plačící brýle, cibulovou gumu, chechtající sáčky. Plastové zvratky, gumová lejna. To je dobrý. No jo, vypadalo to tak. Dělal jsem, co jsem mohl. Škudlil jsem, šetřil v celém okolí, sekal lidem trávníky, abych si koupil kýchací sůl nebo třeba flotilu 100 lodí. Pak jsem šel k nám do schránky a před mýma dětskýma očima bylo zklamání v papírové krabici. Jednou jsem utratila peníze z letní brigády za vznášedlo, které mě mělo i s přáteli vznést na létajícím koberci. Pěkná blbost. Co třeba rentgenové brýle, abych viděl holkám skrz sukně? Jo, jediný, co jsem viděl, byla jeptiška, jak po mně jde s rákoskou. Neuvěřitelný. Jo. Co mořská opice? Ale to už je velice dávno, tak jdeme. Jsme tu kvůli doutníku. Vítejte u smějícího seleryho, kde dostanete ňamku za babku. Vy jste ale vyšňořený, mohl bych si vás vyfotit? Co je? Víš, co se říká o psech a jejich majitelích? Že se sobě podobají. Jo, vtipný, vtipný. Tebe bych si představoval s něčím trochu svalnatější. Je vypůjčený. Tak se nezlob. Bude při rekonstrukci, ty chytrej. Co tě rozveselilo? Vím, co ženicha zabilo. Byla to tchýně? Haha, ne. Vypadla z veřejné toalety. Tak tohle teda vidím poprvé. Ačkoliv tahle je nejčistší ve městě. První v New Yorku. Automatická toaleta. Automatická? Všechno už za tebe udělá. Jeden z mých lidí ji před týdnem vyzkoušel, když ji otevřeli. Prý se kompletně sama očistí. Proběhne automatický cyklus omytí dezinfekcí a tlakovou vodou, něco takového. Vem si to, když se všechno i mísa tímhle jednou perfektně omily, tak už tam nic nenajdeš. Našla jsem průkaz. Vanessa Metlinová, 23.